Ahoj. Zdravím vás u dnešního videa. Dnes si povíme o případu z Ameriky. Ještě než začneme, poprosím vás, pokud vás baví má tvorba a chcete mě podpořit, zanechte like, komentář, sdílení, odběr kanálu. Moc vám všem děkuji. Kromě YouTube mě také najdete na Instagramu a Facebooku. Informace v popisku videa nebo v připnutém komentáři. Tak a teď už půjdeme na náš dnešní případ. Celým jménem Patricia Campbell Hearst se narodila dne 20. února roku 1954 v San Francisku, Kalifornii, jako třetí z pěti dcer Randolfa a Persona Hersta a Catherine Wood Campbell. Vyrůstala především v Hillsborough, a navštěvovala jeho školu Crystal Springs School, školu Sacred Heart, Athertonu a školu Santa Catalina School v Monterey. Před přestupem na Kalifornskou univerzitu v Berkeley navštěvovala Menlo College v Athertonu v Kalifornii. Její dědeček William Randolph Hearst vytvořil největší novinový, časopisecký, kronikářský a filmový podnik na světě. Její prababička byla filantropka, Phoebe Hearst. Rodina měla obrovský politický vliv a již před druhou světovou válkou vystupovala proti organizovanému dělnictvu, právům dělníků ve Zlatých dolech a komunismu. Její otec patřil mezi řadu dědiců rodinného jmění a neměl nad zájmy herstů kontrolu. Její rodiče nepovažovali za nutné přijmout preventivní opatření k zajištění osobní bezpečnosti svých dětí. V době únosu byla petty, studentkou druhého ročníku na Berkeley, kde studovala dějiny umění. Žila se svým snoubencem Stephenem Wiedem v bytě v Berkeley. Pety je tedy vnučkou amerického vydavatelského magnáta Williama Randolfa Hersta. Poprvé se stala známou díky událostem, které následovaly po jejím únosu Symbionis Liberation Army v roce 1974 byla nalezena a zatčena 19 měsíců po únosu. V té době již byla na útěku a hledána pro závažné trestné činy spáchané se členy skupiny. Co se stalo? Dne 4. února roku 1974 byla 19-letá unesena ze svého bytu v Berkeley únosu se přihlásila malá městská levicová skupina Symbionis Liberation Army. Únos Pety byl částečně oportunistický, protože bydlela v blízkosti úkrytu skupiny. Podle svědectví u soudu bylo hlavním záměrem skupiny využít politického vlivu rodiny Petty o osvobození členů skupiny, Rasa a Joa Remira, kteří byli zatčeni za vraždu Markuse Fostra v listopadu roku 1973 Poté, co stát odmítl může osvobodit, požadovala skupina, aby Herstově rozdělili potraviny v hodnotě 70 dolarů každému potřebnému kalifornanovi. Což by podle odhadů stálo 400 milionů dolarů. V reakci na to její otec získal půjčku a zařídil okamžité darování potravin, v hodnotě 2 miliony dolarů jim v oblasti Bay Area na jeden rok v rámci projektu nazvaného Člověk v tísni. Poté, co se distribuce zvrhla v chaos, skupina odmítla Pety propustit. Podle výpovědi Pety u soudu byla týden držena ve skříni se zavázanýma očima a svázanýma rukama. Během této doby zakladatel skupiny, Donald DeFries, Opakovaně vyhrožoval smrtí. Na jídlo jí bylo dovoleno opustit skříň, stále se zavázanýma očima, a začala se účastnit politických diskuzí skupiny. Dostala baterku na čtení politických textů skupiny, které se měla naučit na spaměť. Pety byla v komoře zavřená několik týdnů. Řekla, že zakladatel skupiny jí řekl, že se válečná rada rozhodla nebo uvažuje o tom, že ji zabijí. Nebo že zůstane s nimi, a že by o tom měla začít uvažovat. Ve vyprávění z dubna 1974, Peti tvrdila, že jí bylo nabídnuto, aby si vybrala mezi propuštěním a vstupem do skupiny. Když byla požádána o své rozhodnutí, Peti se rozhodla zůstat a bojovat se skupinou. Páska z očíjí byla sejmuta. Což jí umožnilo poprvé spatřit své věznitele. Poté dostávala denně lekce o svých povinnostech, zejména o cvičení se zbraněmi. Angela Edward řekla Petty, že ostatní chtějí, aby v jednotce zažila sexuální svobodu. Petty později tvrdila, že byla znásilněna Williamem Wolfem a Defrýzem. Dne 3. dubna roku 1974. Dva měsíce po svém únosu, Pety na audionahrávce, zveřejněné v médiích oznámila, že se připojila ke skupině a přijala jméno Tania. Dne 15. dubna roku 1974 byla Pety zaznamenána na videozáznamu z bezpečnostních kamer se zbraní v ruce při přepadení pobočky banky Hibernia v Sunset District na ulici Noriega 1450 v San Francisku. Během loupeže vstoupili do banky dva muži, které skupina zbraní zranila. Generální prokurátor William Saxby prohlásil, že Petty byla obyčejný zločinec, neochotný účastní bankovní loupeže. Bylo uvedeno, že její účast na loupeži mohla být dobrovolná, což bylo v rozporu s dřívějším vyjádřením, v němž se uvedlo, že k účasti mohla být donucena. Agent FBI, který vedl vyšetřování, uvedl, že členové skupiny byly během loupeže vyfotografováni, jak na pety míří zbraněmi. V červnu roku 1974 ji velká porota obvinila s loupeže. Dne 16. května roku 1974 spozoroval vedoucí prodejny Mel's Sporting Goods v kalifornském Inglewoodu drobnou krádež Williama Harrise, který nakupoval se svou ženou Emily, zatímco Pety čekala na druhé straně silnice v dodávce. Manažer a jeho zaměstnanec následovali Harrise ven a konfrontovali ho. Došlo k potičce a manažer Harrise znehybnil, když mu vypadla z opasku zbraň. Pety následně vypráznila celý zásobník do výlohy nad hlavou, což manažera přimělo skočit za sloup veřejného osvětlení. Pokusil se střelbu opětovat, ale Pety začala mířit blíž. Pety a manželé Harrisovi ukradli dvě vozidla a unesli jejich majitele. Jedním z nich byl mladý muž, kterému byla Pety natolik sympatická, že se zdráhal incident nahlásit. U soudu vypověděl, že s ní hovořil o účinnosti nábojů s kyanidovou špičkou a opakovaně se jí ptal, zda je v pořádku. Před návratem těchto tří osob policie obklíčila hlavní základnu skupiny v Los Angeles, takže se ukryli jinde. Šest členů skupiny uvnitř úkrytu zemřelo. Někteří při boji s policií, jiní při následném požáru a Donald DeFries se ve pomocí kulky do hlavy. Původně se myslelo, že při této konfrontaci zahynula i Petty. Na Petty a Harrisovi byl vydán zatykač pro několik trestných činů, včetně dvou únosů. Emily Harris se vydala na schromáždění v Berkeley aby si připomněla smrt Angely Atwood, Soltisika, Defrize a dalších zakladatelů skupiny, kteří zemřeli v Los Angeles během policejního obléhání. Emily Harris mezi radikály, které znala ze skupin bojujících za občanská práva, poznala známou Angely Atwood, Katy Soliach. Soliach představila tři uprchlíky Jacku Scottovi, reformátorovi a radikálovi, a ten souhlasil, že jim poskytne pomoc a peníze. Dále, Petty pomáhala vyrábět improvizovaná bouchací zařízení. Ta byla použita při dvou neúspěšných pokusech o zbavení života policistů v srpnu roku 1975. Jedno z těchto zařízení nevybuchlo. Následně, Označené peníze nalezené v bytě, při jejím zatčení spojovali pety, sloupeží skupiny, Crocker National Bank, kalifornském Carmichaelu. Při loupeži byla řidičem únikového vozu. Mirna obsahl, matka čtyř dětí, která v bance prováděla vklad, byla zbavena života kulkou, maskovanou Emily Harris. Pety potenciálně hrozilo obvinění z těžkého zločinu vraždy a mohla proti Emily Harris svědčit jako svědek pro hrdelní zločin. Dne 18. září roku 1975 byla Peti zatčena v San Franciském bytě spolu s Wendy Yoshimura, další členkou skupiny, San Franciským policejním inspektorem a jeho partnerem a zvláštním agentem FBI a jeho partnery. V době zatčení klesla váha Pety na 40 kg a psycholožka Margaret Singer ji v říjnu roku 1975 popsala jako zombí s nízkým IQ. Krátce po zatčení lékaři zaznamenali známky traumatu. Její IQ bylo naměřeno na 112, zatímco dříve bylo 130. V paměti měla obrovské mezery týkající se jejího života před Tanjou. Hodně kouřila, a měla noční můry. Bez duševní choroby nebo vady je člověk považován za plně odpovědného za jakýkoliv trestný čin, který nebyl spáchán pod nátlakem, který je definován jako jasná a přítomná hrozba smrti nebo vážného zranění. Pro Pety by bylo zcela bezprecedentní dosáhnout osvobozujícího rozsudku na základě toho, že jí byl vymit mozek. Psychiatr Louis West, profesor Kalifornské univerzity v Los Angeles, byl soudem jmenován jako znalec v oboru vymývání mozku a pracoval bez nároku na honorář. Po skončení procesu napsal novinový článek, v němž žádal prezidenta, aby Pety propustil z vězení. Petty ve svých pamětech napsala: Strávila jsem 15 hodin probíráním svých zkušeností ze skupiny s Robertem J. Liftonem, z Yaleovy univerzity. Lifton, autor několika knih o nátlakovém přesvědčování a myšlenkové reformě, mě prohlásil za klasický případ, který splňuje všechna psychologická kritéria nátlakového vězně. Kdybych reagovala jinak, bylo by to podezřelé, řekl. Po několika týdnech ve vazbě se Petis řekla své věrnosti ke skupině a její první právník, Terence Halinan, jí doporučil, aby s nikým, včetně psychiatrů, nemluvila. Obhajoval se nedobrovolnou intoxikací. Že jí skupina podala jisté látky, které ovlivnili její úsudek a paměť. Nahradil ho advokátev, Lee Bailey, který prosazoval obhajobu nátlaku nebo donucení ovlivňujícího úmyslu v době činu, což byla podobná obhajoba jako vymývání mozku, na kterou Halinan upozornil, že není obhajobou v právu. Pety poskytovala dlouhé rozhovory různým psychiatrům. Pety byla za loupež v Hibernia Ven obžalována jako jediná. Soudní proces byl zahájen dne 15. ledna roku 1976. Soudce Oliver Carter rozhodl, že výpovědi Pety po přepadení banky, kdy byla na útěku spolu s členy skupiny, byly dobrovolné. Nepřipustil znalecký posudek, podle něhož analýza naznačovala, že prohlášení a písemné záznamy tanyi nebyly zcela vytvořeny pety. Povolil obžalobě předložit prohlášení a činy, které Pety učinila dlouho po loupeži v hibernii jako důkaz jejího duševního stavu v době loupeže. Soudce Carter rovněž povolil jako důkaz nahrávku pořízenou vězeňskými orgány z návštěvy Pety u jejího kamaráda ve vězení, v níž Pety použila vulgarismy a hovořila o svém radikálním a feministickém přesvědčení, ale nedovolil, aby porota vyslechla nahrávky rozhovorů s Pety, které vedl psychiatr Louis West. Podle výpovědi Pety, její věznitelé požadovali, aby se během loupeže tvářila nadšeně a varovali ji, že za jakoukoliv chybu zaplatí životem. Její obhájce Bailey poskytl fotografie, které ukazují, že členové skupiny na napety během loupeže mířili zbraněmi. V souvislosti s incidentem v Mel's Sporting Goods a jejím rozhodnutím neutéct, Petty vypověděla, že byla po celou dobu zajetí instruována, co má dělat v případě nouze. Petty vypověděla, že když se to stalo, ani ji to nenapadlo. Prostě to udělala, a kdyby to neudělala, a kdyby se jim podařilo utéct, tak by ji zabili. Doktor Harry Kozol, který svědčil ve prospěch obžaloby, uvedl, že Pety byla revelka, která hledala důvody a její účast na loupeži v Hibernii byla aktem svobodné vůle. Prokurátor se druhého psychiatra svědčícího ve prospěch obžaloby, doktora Joela Forta, zeptal, zda se Pety během loupeže bála smrti nebo velkého ublížení na zdraví, na což odpověděl. Ne. Ford hodnotil Pety jako amorální a uvedl, že měla dobrovolně styk s Wolfem a Defrizem, což Pety u soudu i mimo něj popřela. Prokurátor se snažil ukázat, že písemnosti Pety naznačují, že její výpověď zkreslovala její styky s Wolfem. Uvedla, že psala verzi událostí skupiny a že ji William Harris udeřil do obličeje, když odmítla být výstěžnější ohledně toho, co považovala za sexuální zneužívání ze strany Wolfa. Soudce Carter povolil svědectví psychiatrů obžaloby o raných sexuálních zkušenostech Pety, ačkoliv k ním došlo několik let před jejím únosem, a bankovní loupeží. U soudu Pety působila špatným dojmem a působila letargicky. Tento stav byl přičítán lékům, které jí podávali vězenští lékaři. Bailey byl silně kritizován za své rozhodnutí postavit Pety před soud a poté ji nechat opakovaně odmítnout odpovídat na otázky. Podle Alana Dešovice, Vejli ho špatně navedl soudce, který se zdál naznačovat, že bude mít výsadu podle pátého dodatku. Porota nebude přítomna některým jejím výpovědím, nebo bude poučena, aby nedělala závěry o záležitostech následujících po obvinění z Hibernia Ven, za které byla souzena. Po několika měsících Pety poskytla úřadům informace, nikoli pod přísahou. Přísežné svědectví by mohlo být použito k jejímu odsouzení o činnosti skupiny. Poté, co Petty vypověděla, že ji Wolf znásilnil, poskytla Emily Harris svězení rozhovor pro časopis, v němž tvrdila, že to, že si Petty ponechala cetku, kterou jí Wolf dal, svědčí o tom, že s ním měla milostný vztah. Petty uvedla, že si kamenou rytinu ponechala, protože si myslela, že jde o předkolumbovský artefakt archeologického významu. Žalobce použil interpretaci předmětu Herisové. Někteří porodci později uvedli, že rytinou, kterou před nimi mával, považovali za pádný důkaz, že petilhala. Dne 20. března roku 1976 byla Pety odsouzena za bankovní loupež a použití zbraně při spáchání trestného činu. Byl jí uložen maximální možný trest 35 let odnětí svobody, přičemž při závěrečném projednávání byl trest snížen, což Carter odmítl upřesnit. Protože soudce Carter zemřel, určil trest Pety jiný soudce. Udělili sedm let odnětí svobody s komentářem, že vzpurní mladí lidé, kteří se z jakéhokoliv důvodu stanou revolucionáři a dobrovolně se dopustí trestných činů, budou potrestáni. Prezident Jimmy Carter zmírnil trest Petty na 22 měsíců, které si odseděla a osvobodili 8 měsíců před tím, než měla nárok na první slyšení o podmínečném propuštění. Její propuštění bylo dne 1. února roku 1979. Proběhlo za přísných podmínek a zůstala ve zkušební době státního trestu za obvinění z incidentu v obchodu Sporting Goods. Dne 20. ledna roku 2001, poslední den svého působení v úřadu, jí prezident Bill Clinton udělil milost. Dva měsíce po propuštění z vězení se Pety provdala za Bernarda Líšova, policistu, který byl součástí její ochranky v době, kdy byla propuštěna na kauci. Měli spolu dvě děti, Gillian a Lidi. Pety se angažovala v nadaci na pomoc dětem z AIDS a byla aktivní i v dalších charitativních a fundraisingových aktivitách. Tak toto je ode mě pro dnešek už vše. Snad jste si užili poslech a dozvěděli jste se o případu, který jste neznali. Já vám děkuji za vaši pozornost a zhlédnutí. Loučím se s vámi a budu se na vás zase těšit u dalších příběhů.